Dobrý den. Dnes si ukážeme, jak vlastními silami napravit lehké vykloubení klíční kosti po pádu na rameno. Pojďme na to. První věcí, co musíte vždycky udělat poté, co vás bolí klíční kost a vy jste po nějakém pádu, je přesvědčit se o tom, že skutečně nedošlo k jejímu naštípnutí nebo zlomení. A to samozřejmě může provést jenom lékař. Takže velmi doporučuji každému, kdo je po pádu na rameno, buď to na lyžích nebo na nějaké ledovce, případně po pádu na kole a jakémkoliv pádu na rameno, a klíční kost vás bolí výrazně, tak prosím, jděte do nemocnice a nechte si udělat rentgen, nechte se vyšetřit lékařem, ať máme jistotu, že se nejedná o zlomeninu. Většinou se však jedná o vykloubení dvou kloubů, které se nacházejí na klíční kosti. Buď to jeden nebo oba můžou být nějak povysunuty ven a potom to samozřejmě bolí. A vizuálně je vidět, že ta klíční kost nesedí na svém místě. Náprava je jednoduchá. Vykloubit si můžete buď to takzvaný SC kloub neboli sternoklavikulární kloub, to je tady ten blíže hrudní kosti, anebo akromioklavikulární kloub, to je kloub, kterým se vlastně ta klíční kost spojuje s nadpažkem. Tyhle dva klouby mohou být povysunuty ven ze svého fyziologického ustavení a vy to nahmatáte tak, že ta linie klíčních kostí není stejná, ale že tady máte většinou nějaký na tom kloubu nějaký větší hrbol a ta klíční kost směřuje směrem dopředu. To znamená, je povysunutá trošku ven a tady už to opravdu nesedí jakoby v rovině. Jak s tím, aby jsme to dokázali jednoduchým hmatem vrátit zpátky, si momentálně ukážeme. Takže nejdřív se ukážeme, jak vrátit vlastně tady to sternoklavikulární kloubení SC kloub. Takže palec, když teďka opravu na své levé klíční kosti, tak palec hezky opřu o to skloubení, loket zapřu hezky do stěny a váhou vlastního těla tlačím proti tomu palci a proti loktu. A u toho začínám hezky jet takovou pomalou mobilizaci a tím, že vlastně hýbu ramenem, tím samozřejmě hýbu i tou klíční kostí a pomalu tím soustavným tlakem svého hrudníku na ten loket, takhle dokážu lehce a po malých kouscích vrátit zpátky kloub do té fyziologické podoby, až ho mám úplně zarovnaný. Stejným způsobem můžu ošetřit vlastně to akromioklavikulární skloubení klíční kosti a nadpažku. Dám si hezky to místečko, tam, kde kloub klíční kosti a toho nadpažku se potkávají a hezky pomalým kroužením lokte a tlakem toho ramene směrem do ruky opřené o zeď, takhle hezky to tam vrátím zpátky. Důležité je, abyste nedělali velký tlak na ten kloub, aby ta mobilizace té končetiny byla poměrně pomalá, aby to všecko probíhalo v klidu a pohodě tak, abyste si nezpůsobili nějakou extrémní bolest. A samozřejmě čím pomalej a klidněji to tam vracíte, tím ten výsledek bude pro vás příjemnější a i samozřejmě tímhle jednoduchým způsobem se vám to podaří vrátit zpátky. V případě, že vás ta manipulace obou kloubů nebo jednoho kloubu při vracení vlastně té dislokované klíční kosti, v případě, že vás to bolí, přestaňte to dělat. Nedělejte tento cvik, běžte za lékařem, nechte se zkontrolovat a případně, když to nejde vlastními silami vrátit, tu případně dislokovanou klíční kost, nechte to na odborníkovi a zajděte si za někým, kdo to umí. Samozřejmě toto ošetření není možné, když je kost naštípnutá nebo zlomená. Proto jsem na začátku říkal, v případě, že máte podezření na to, že s tou klíční kostí může být něco závažného, vůbec neošetřujte a okamžitě běžte do nemocnice, budete potřebovat minimálně rentgen. Držím palce, ať se vám toto ošetření daří.
je skutečně poměrně jednoduché. Je dobré si obě ty skloubení zkontrolovat po každém pádu na rameno. Věřím, že to ošetření je snadno proveditelné a že budete mít opravdu perfektní výsledky. Mějte se hezky, držte se a nezapomeňte, že normální je žít bez bolestí.